Dámy a pánové, Pavel Nečas, skvělej to herec. Tak já si vzmu tady tu věc, jo? Musíme si dát roušku, protože natáčíme objekt, kdy nás sere, to musíme říct to slovo. Sere. Sere nás koronavirus. Koronavirus. Korona. Koronavirus. A já se ptám Pavla, co dělá v téhle době? Herec, moderátor. Sedím doma na prdeli a chlastám. Dobře, takže máme, je vidět, že několik koníčků máme společnej. Jako myslím teďka fotbalisti a herci. No samozřejmě jsi bez práce, je to tak. Není no co absolutně dělat. Není co, protože divadla jsou všechny zavřený, ty byly zavřený hned jako první. Ano. Takže nám prostě ubylo strašně prostě veškerá práce, takže nemůžeme dělat v podstatě nic. A práce, jenom ti to skočím, myslíš, takže hraješ divadle? Ve čtyřech. Ve čtyřech divadlech? Ve čtyřech. Takže ty jsi přišel o čtyři angažmá ve čtyřech divadlech, nebo ano. Respektive nejrůznější hry, co hrajete. A samozřejmě lidi tě teďka nejčastěji i vydají ordinace, takže seriál. No a ten je taky zastavený. Zastavený. To se taky netočí, to vypadalo, že to jako pojede aspoň, tak si říkám dobrý, tak aspoň budu chodit točit a nějak týden potom, co to všechno spadlo, tak spadlo i tohle a zavřelo se to. No, tak a nějaký film? Film teď momentálně nehrozí, jako něco je. Nebo jestli něco bylo rozdělaného, tak to myslím. Ne, nebylo rozdělaného nic, ale něco se rýsuje, ale to bude až za nějakou dobu. Jasně. Takže je to prostě pracovně v háji, no a protože jsem ještě jako si do toho před rokem jako založil firmu svou, tak ta se týká hotelnictví, tak to je taky totálně v háji, jo, protože všechny hotely... Gastronomie ne, ale hotely prostě no jasně, ubytování, jsou zavřený, ano, takže ano. To je taky v háji, no. Takže prostě doma sedím, konto hubne, nic nepřibývá, ale dobře, nějak si, to jak přežijem. Jak se to snažíš, samozřejmě všichni doufáme, že to brzo bude přijít, a jak se to snažíš přežít? Říkal jsi teda nějaká sklenka dobrého vína, pití, protože jsi rodák, ano, přátelé, pozor, je to rodák z Moravy. Ať žije v Praze, myslím, že přímo z Hodonína. Je to ne, tam jsem se narodil, protože v Hustopečské porodnici malovali. Jo, takhle. Aha, takže ty jsi Hustopečák. Já jsem vyrůstal celý život v Hustopeči. Hustopeče je kousek život. Od Brna, pro ty, co neví. A takže jak to přežíváš? Takže máš asi rád víno, předpokládám? No, naštěstí mám velmi dobrého kamaráda Tomáše Vicana. Ano. Se kterým jsme vlastně byli za Kubou Voráčkem ve Filadelfii. Ano, ano, 5. Ano. Já jsem byl za Kubou. No, já vím. 5. března, to jsem měl zrovna narozeniny, takže jsme to slavili u Kuby v bytě jeho ve Filadelfii. A vraceli jsme se 9. března. A Tomáš Vicán byl s náma, Tomáš Ujfaluše byl s náma, tvůj kolega. Jasně. A ještě můj bratranec se synem, takže jsme jeli takhle v pěti. Mhm. Plus teda Lenka Dominiková jako šéfka nadace Klubpuk a Petra Klauzová jako sestra a Hanička Voráčková jako maminka, takže jsme tam byli, jo, v takové, takové velké sestavě. Sestavě. No a vraceli jsme se 9. března, což bylo teda tak, protože hned potom jako zavřeli všechny lety a všechno. Všechno zavřeli, no. Naštěstí se nás ta karanténa netýkala, ale my jsme stejně zalezli doma a sedíme doma, chodím se psem akorát na takže chodíš se psem, jakýho máš pejska? Prosím tě, máme 7měsíčního belgického ovčáka Malinois. Malinois? No, to je belgická rasa a oni jsou strašně chytří. Oni je využívají jako vojsko, policajti. Třeba ten maliňák objevil toho šéfa Al-Kaidy, jak ho tam odbouchli. On se snad nějak odbouchl, ona byla zraněná, jo, ta fenka. Takže je to ale dostala rasa, se z toho, kterou používá policie. No a strašně chytrý pes a je prostě úžasná. Jaký pán takový pes, takže jsi taký chytrák? Přes. To víme. A když jsme u toho... Počkej, ale já jsem chtěl dopovědět, že tím, že jsem byl s tím Tomášem Vicanem v té Filadelfii, tak jsme se vrátili a Tomáš Vicán vyhrál letos vinařství roku ve své kategorii střední vinařství. Ano. A zároveň se stal celkovým vítězem této ankety vinař roku, nebo vinařství roku, takže on měl teď obrovský úspěch se svým vínem, on to dělá teprve 5 let. A má neuvěřitelný jako výsledky, protože ta jeho vína jsou prostě neuvěřitelná, úžasná, prostě to miluju. A ten teda podal pomocnou ruku a řekl, že v této prostě smutné době
mě bude zásobovat kartonama. Takže předevčírem mi přijela druhá zásilka, takže jsme ji hned otevřeli a tak to jako... Takže tak to přechutnáváme vína, doma. Vína je dost. Pecka. Seš pejskař, sbíráš hovna? Sbírám samozřejmě hovna, protože to jako jinak nejde, jinak bychom tady žili samozřejmě všichni v hovnech. Takže i když se u toho většinou vždycky skoro pobleju, tak mám prostě v kapse ten igelitový pytlík a sbírám to. Tady jsem, Péťo, bydlel 11 let. Když a teď se nacházíme kde? Já jenom připomínám, Hostivice. Pavla jsem nabral něho, kde bydlí. A teď jsme Hostinice. Hostivice, tady Pavel bydlel 11 let. To můžeš jít doprava nebo doleva, kam chceš. Je to jedno, dobře. Jde spíš o to, že si povídáme. Takže pojďme i k nějakým tématům. Natáčíme to v autě. Jaký ty jsi vůbec šofér? Zajímá mě, jsi ten kliďas, nebo jsi ten, co na všechny troubí, nadává, nebo dokonce jsi ten, co je schopný vylézt z auta a někomu dát do držky? Ne, tohle já nedělám. Já se snažím být ohleduplný, jestli to můžu říct teda tak jako za sebe. Jasně. Troufnu si říct, že jsem jako výborný řidič, že sleduju, představ si, když jedu po dálnici, tak já sleduju i protisměr, protože kolikrát se stane, že tam se něco vyvrbí v protisměru a to auto je schopný přeletět přes vodidla a trefit tě, takže já pořád koukám doprava, doleva, furt zpětný zrcátka, co se za mnou děje, neděje. Když to někdo kalí, tak mu okamžitě uhnu, nesnáším takový ty, že v pravým pruhu nemáš nic a v levým pruhu jede kolona, že jo, to bych zešílel, to všichni porušují pravidla. Takže je teda pravda, že to vezmu i doprava a prostě celou tu frontu podjedu z pravé strany, protože není šance toho člověka nějak donutit, aby uhnul. Ale vnímám dopravu jako organismus, speciálně tady po Praze, a snažím se neustále těm řidičům víc vstříc tím, že někoho pustíš před sebe, aniž bys musel, tím, že se díváš dozadu, seš třeba v pruhu rovně, on chce doprava, tak mu tam udělám místo. Furt jakoby vnímám... Takže seš ten... takový ten hodně, jako spíš ten klidnější. Jo, nejsem žádnej nervák, který by na někoho vytruboval. Když někdo zaspí na zelené, tak ho jenom řeknu vstávej, nebo jako ťuk. Ale že bych se vstekal, nebo otvíral dveře, to v žádném případě. A co směrem pokutám? Máš tu smůlu, já to říkám smůla, protože kolikrát je to fakt o tom, že člověk někam opravdu svížnějíc jede, neříkám, že jezdíme po Praze 110, ale prostě někde je 50. A já se přistíhnu, že občas v Brně třeba 65-70 jedu. Na takové té jakoby přísproudovce třeba, kde i je ta 50. A možná bych se i klonil k tomu, že třeba od 10 večer do 5 do rána by na těchto silnicích mohla být aspoň třeba 70. Seš pokutář? Čověče, musím to zaklepat, protože ty radary už mám vychytaný tady, takže mně se třeba speciálně za rychlost ty pokuty absolutně vyhýbají. Já to jako vůbec nemám. Parkování? Parkování se občas stane, protože potřebuješ prostě zaparkovat po Praze, teď je to všechno modrý, že jo? Takže najít nějaký místo jako na hodinách parkovacích je v podstatě nemožný, takže když já někam jedu něco zařizovat nebo nějaká schůzka, tak to tam na tu půl hodinku prostě postavím. A občas, opravdu, ale třeba jednou, dvakrát do roka mi přijde jako zaparkování pokuta, ale to je... A když už to jdeš vyřídit, nebudem si nic nalhávat, já ti to vždycky, když se vidíme spolu na všech možných akcích, fotbalech a tak dále, tak ti připomínám, že úplně nemáš ty extra pozitivní role. A když už je máš tyhle role, tak to samozřejmě hraješ skvěle a i vlastně v ordinaci hraješ hejtmana, který není úplně na jedničku jako hajzel. Je to hajzel, jak se mě něco si budeme vykládat. A využíváš toho ksichtu, že ty lidi tě rádi vidí, anebo tě mají prostě, ty jsi ten grázl, protože vy to máte v tomhle herci jasný. Těžký. Člověče, musím říct, že 99% lidí se na mě vlastně usmívá jako berou mě v podstatě pozitivně. Snad jsem nikdy nezažil takovej názor, že by někdo řekl ty hajzle, že jo, jak si ty lidi dementní spojujou ty role s těma hercema, tady to můžeš jít doleva. Že si prostě spojí tu roli a teď mu nadávají někde v tramvajích a tak. Ano. To se mi zaplať pámu nestalo, takže já mám 99% nebo 100% lidí, že tuhle mě zastavili policajti u nás na Zličíně večer, všechno v pohodě, nic.
Já jsem stáhl okýnko, ten se usmál a řekl, je, tak to jsme rádi, vy tady bydlíte někde. Říkám, jo, tady za rohem kilometr. Tak se mějte hezky, vůbec nic po mně nechtěl. Ale oni taky reagují na to, jak jsme k ním, my příjemní. Přesně tak. Myslím, že ta komunikace, já jsem třeba soudnej, když už vím, že jsem něco udělal, tak já to prostě řeknu, kluci, dobrý, tak to napište, nedá se nic dělat, já jsem to udělal a věřím, že i oni budou třeba... Přesně. Ta výše těch peněz může být nižší, takže pokud ty jsem vycítil z tebe, že se tě to úplně netýká, ne, je to a dobrý. Těm klidnějším šoférům, teď mě zajímá, co voda do ostřikovačů, rezerva a vůbec ten vztah, ty auto. Jsi schopný vůbec něco udělat na autě? Jasně, no tak teď už na autě neuděláš nic, ty na tomhle autě něco uděláš. Jinak se mi líbí, že samozřejmě v čem jiným bys měl jezdit než Mercedesu, ano, ty ale jako Mercedes. Ale proč se o tom bavím, před tebou byla Bára Štěpánová. Ano, ježiš, počkej, já to musím vydezinfikovat. Zdravíme Barušku. A my jsme spolu hráli divadlo. Ano, mám tě samozřejmě pozdravovat. Ano. A proč se o ní bavíme, ona je typický, že ona jenom sedne a řídí. Ju nezajímá tankování, voda do stříkovačů vůbec ne. Já to vím, já ji znám. Všechno dělá Mirda. A má vlastně ten vztah k tomu, že ona je jenom šofér. A teď se dotaz na tebe. Ty seš třeba schopný si vyměnit rezervu? Tak samozřejmě tyhle věci pro boha. Tak jak pro boha, ty já velký problém jako fotbalista, vole. Zaprvé špinavý ruce. Já miluju máš tam rukavice. No, tak dobře, tak rukavice ještě dejme tomu, ty ale nedej jsou... bože, já to prostě nedám, ty vole, asi. Je to jednoduchý, tak protože jsem vyrůstal v podstatě na malém městě na Jižní Moravě, tak my jsme se rejpali furt v garáži v Pinskovi a opravovali jsme různý auta. Když to nejede, tak buď tam nejde jiskra, anebo tam nejde šťáva, že jo? Takže to byly ty jednoduchý motory, že tam byla fajfka a pak nějaký karburátor a nazdar. Takže ty tak jsi se to vyčistilo v tomhle. Jako, že bych byl nějaký technický úplně jako borec, to teda ne, ale ty běžné věci samozřejmě si dokážu udělat. Ale co se týče třeba těch ostřikovačů, jo? Tak mě, to je další věc, která mě vytáčí na těch řidičích, že jedeš třeba v koloně po městě a teď někdo před tebou se rozmyslí, že si prostě to sklo ostříkne a nahodí všechny okolo. A já na něj probliknu, zatroubím a on se diví jako co se děje. Já říkám, no je to prostě neslušný, protože... Jak to? No tak vohodí ti auto, dejme tak tomu, to že... Chceš, a... No já vím, ale nechceš si to utírat. Třeba jedeš z myčky, jo, máš úplně čistý auto, ano, a on tě nahodí. Aha. Takže já si třeba ostřikuju opravdu přední sklo pouze tehdy, když... za mnou nikdo nejede, abych nikoho neotravoval. To jsi teda úplně ohleduplnej. No já jsem ohleduplnej. To jsi v prvním životě. No. S kým se ne, že máme spolu teď nějaký rozhovor, ale že vůbec s někým se o tom bavím. Takže zručnej seš, v tom seš úplně bez problémů. Ještě ti řeknu jednu pedličku, no. Protože já miluju Volvo, jo? Tak mám Volvo. Ano. A jak znáš znak Volvo, jo? Máš napsaný Volvo a teď tam máš tu šipku takhle doprava nahoru. Jakoby znak mužství, jo? Že to je mužská záležitost. A ta šipka směřuje přesně tam, že když chceš otevřít kapotu, hauptnu, ano. Tak ta šipka směřuje přesně na místo, kde najdeš tu pojistku, abys tu hauptnu mohl otevřít. Aha. To je frajeřinka. To je pecička. Tak to jsou vychytávky, které samozřejmě dneska ta doba přináší. Tady v tomhle autě, kde se sedíme, tak to už má různý chytání pruhu a když se blížím k autu, tak už mě to i upozorňuje pásem. Jsou tam jakoby vychytávky v tomhle směru, takže ty jsi milovník Volvo. Sám vlastníš jaký auto Volvo? XC60. To je takový ten Jeep, něco jaké podobný auto. Jasně. Výborně, no, že jsme věděli, protože samozřejmě se nacházíme v autě značky Mercedes a já jsem Mercedes. Přesně. Ty máš tak. Nějakou přezdívku vůbec? Mě říkali na škole Palo. Palo? No. A to mělo něco společného třeba s drogama? Ne. Palo Escobar? To je Pablo. Když jsem byl malej, tak mi říkali Lála, to jsem nesnášel. Jako kvůli hokejistovi? Ne, protože když jsem byl malej, tak jsem nedokázal vyslovit Pavel a říkal jsem Lála. Jo, takhle, tak, tak mi říkali Lála, to jsem nenáviděl. A pak Palo? Pak mi říkali Hipš, to jsem taky nesnášel, když Václava Hipše mám velmi rád, je to senzační člověk. Doprava, doleva. Zdravím ho, doleva. Už můžeme chytně se mířit tobě zpátky. Jasně, jo, jsme dost, tak mě jenom naviguj. Promiň, pokračuj. Takže Václava Hipše mám rád, bezvadný chlap. A pak jako na hokej, že jo,
aby si lidi nebo ve fotbale, když chtějí nějakou komunikaci na ledě nebo na trávě, tak křičet po sobě křestníma jménama, když tam bude 10 jasně, Petrů a 10 jasně. Pavlů, tak seš v prdeli, takže se řve na tebe Švanci, že jo, a na mě se křičí Nečik, Nečik, jo, Nečik, jo. No a to je tak asi všechno. A ještě když jsem hrál fotbal, jako když jsem byl na konzervatoře, tak doleva, tak mi říkali Traktor. Že jsem byl Viktor Čistič, že jsem, jo, takhle. Já jsem jel furt, jako furt, nikdo mě neodstavil. Takže dá se říct, že teď jsme se dostali i ke sportu. Ty jsi velký milovník golfu, to se ví, tak. S Davidem to jedete naplno, to sleduju na vás na sociálních sítích. Tady je kousek botanika právě. Co to je botanika? Botanika je malá devítka, taková pěkná, jo, aha. Tady kousek Nová Amerika. Takže tím jsi úplně propadl, několik let už. 36 let. To není ani možný. 36 let hraju golf. To není ani na světě ten no, ten od sport, roku 84, no ten je právě strašně dlouho. Vole, tak já mám pořád, že to je mladý sport a už má 36 let. No ten je starý 500 let, golf. Ty vole, no tak tomu nevěřím. No tak jasně. Tak to jsem neznalec teda, ale to mě, to mě omlouvá, protože samozřejmě jako je to takový, teďka bych řekl, modernější sport. A ty s tomu úplně propadl. Máš někde členství? No samozřejmě, já mám členství ve Mstěticích, teď to není takový moderní sport. Moderní je to proto, protože to tady komunisti málem zašlapali do země, což se jim zaplať pámu nepovedlo, takže ten golf byl na tom úplně příšerně. Aha. Přitom to hrají prostě všude na světě, je to úžasná relaxace, odpočineš si tam prostě. A za komunistů to hrál kde teda? Za komunistů tady byly starý ještě prvorepublikový hřiště, kterých bylo jak šafránu, snad 10 jenom. Aha. A jezdil jsem, protože jako jsem byl v Brně, že jo, na studiích, tak jsme jezdili do Svratky. Svratka? Na Vysočinu. Ano. A tam je taková krásná devítka v lese, nádherná, snad z roku 1925 nebo 30. A tam jsme jezdili s Radkem Balašem, mým spolužákem, pod teď režisérem muzikálů všelijakých a po roce ze Stardance a tak byl, tak jsme jako od dětství kamarádi a tak jsme se do toho spolu tak jako pustili a začali jsme ten golf tak nějak očuchávat a pak jak v 90. roce se to všechno povolilo, tak jsem se do toho obul jako pořádně, jako rekreant, rekreant, pozorně. Že jedete s Davidem neskutečně, takže to je golfíček, fotbal, hokej? Hokej chodím trénovat každou neděli, až tam dál. Každou neděli chodím, protože zase Martin Dejdar, když ano, jsem to točil ano, seriál, poslední sezóna, sezóna o hokeji, tak na základě tady toho seriálu on založil hokejový tým Olymp. Ano, a ten dělá takový charitativní jakoby exibice hokejový i po celém světě vlastně, a tak máme každou neděli na Spartě jako od půl osmé večer let, tak tam chodím hrát. A útok, proto... útok, obrana? Do útoku chodím útok. Spíš. Takže dáváš góle? Jsem tam, no. Asi, ty moc dobře víš, protože jsem viděl několik hrát fotbal, jak já k tomu mám vztah, co se týče vracení, tak já prostě se nevracím ani u hokeje. U hokeje se vracíš a bráníš? Já když na ten led vjedu, tak si říkám, budu tady minutu, minutu a půl to odmakáš, na to střídání, takže to odmakám a baví mě to, jsem úplně komplet propocenej. A představ si, jak jsme byli teď v té Filadelfii, tak jsem Kubíčka poprosil a ukecal, že po zápase Philadelphia Flyers versus Carolina, co do kabiny, to bylo jasný, jsme šli do kabiny, půjčil jsem si brusle od riflího a vlezl jsem na led Philadelphia Flyers. Jo, a projezdil jsi tam takhle? No, protože už jsme ale v 11 dopoledne vpadli do hospody a tohle bylo někdy v 11 večer, tak to bylo trošku jako vo hubu, ale zvládlo se to, takže dobrý. Já jsem to měl se Zelím, s Luďkem Zelenkem úplně stejně a s Michalem Hrdličkou. Jasný. Taky jsme už brzo šli do hospůdky a hokej už byl později. Taky jsme si, tohle jsme si teda neskusili, ale v kabině jsme si to prošli. Kubovi ještě jednou děkuju, byl to krásný zážitek, i ten hokej, všechno nádherný. Pojďme dál. Co tě čeká? Co tě čeká vlastně, já chápu, že teď je koronavirus. Dejme tomu, že se řekne plácnu 1. května. Já tomu říkám akce Pojďme ven. No. Takže divadla, všechno se to rozjede znova, myslíš? No tak, pro tebe jako? No tak všichni v to samozřejmě doufáme, jenomže já si nemyslím, že to bude hned tak. A i když se to pustí jako všechno, tak ty lidi podle mě budou tak obezřetní a tak jako si dávat pozor, že si myslím, že nějaký velký nával v divadlech nebude.
protože se samozřejmě budou bát. Tady to jen doleva. Ano, budou se bát. Budou se bát tady toho svinstva čínskýho zasranýho. Ano. To mě úplně bere čert, jak teď chodí ty roušky a tam až koronavirus přestane v čínsko-české přátelství pokračuje. Úplně jak zblití ta politika čínská. Ty, který to sem přitáhli, kdo ví, jak to všechno bylo, že jo? To udělali někde v laboratořích, já tomu věřím, a někdo to pustil. Kdo ví, proč to celý je. Ale o tom mluvit nechci, ale až se to teda celý povolí a pustí, ano. Tak já si myslím, že to nebude šup šup a myslím si, že se do těch divadel vrátíme tak v září. Jo. Maximálně přes léto, takový ty letní scény. Takže to nepovolijou, jako, nebo? Ne, nebo, oni to povolí, ale červenec, srpen se nehraje, nikdy. Jo, aha, a to je jako jsou jenom ty letní mrtvo, scény, jo. Takže je mrtvo. I jsem o tom mluvil s Olinkou Želenskou, jako s majitelkou divadelní společnosti Háta, tak jsme se o tom bavili teď, jestli to nespustit červené crpé, nebo ona říká, že o to nikdo v podstatě nemá zájem, takže já počítám, že se vrátíme do divadla v září. A budeme rádi. A budeme rádi. Ordinace asi předpokládám, ale se točit bude? To už by se jako podle mě rozjet mělo. Já tak si myslím, že do měsíce by to měli pustit. Ještě no. K té roli hejtmana, baví tě to? Tadle role, jako seš jako zase ti to musím říct, to není, že bych to, mě se jako v té roli líbíš, protože už jsem na tebe zvyklý v těchto roli. Je to ta role, která tě baví, ta záporňácká, protože já tě princesta ještě neviděl hrát roli nějakého vilence, nebo to jsem tě taky extra neviděl, přiznám se, ale mně přijde, že v těchto mafiánských filmech, kde teďka jsi taky měl nějaký role v minulosti, ale i teďka vlastně toho hitmana, tak je to taková role, jako že ty to hraješ radši, mě to přijde. Ale radši, role je role a musíš si s ní nějak poradit. Vy to takhle berete. No jasně, ale samozřejmě, že mě to baví jako a ty holky to píšou úplně senzačně v té ordinaci tu linku naši s Martinem Zounarem, že jo? A teď s Deňkem Godlou, že jo? Jako bratři. Takže my si s Martinem velmi dobře rozumíme a vždycky si to jako užijeme a srandy je u toho. Takže já proti tomu nemám výhrady a když, naopak se mi to líbí, a když mluvíš o tom, jestli jsem hrál milence, tak jsem někdy v roce 92 hrál takovou úžasnou hru od Strindberga Otec, jako film se to natáčelo, televizní. A měl jsem tam scénu, kdy ležím se služkou nahej v posteli, ale režisér Balaďa, který to režíroval, tak chtěl, abychom leželi nahatí na posteli, na zádech a ta kamera vleze v Brně u Petrova v bytě Hugo Haase, se to točilo, se s ním nádherným bytě, a ta kamera vlezla jeřábem oknem do té místnosti a my s tou Evičkou Daňkovou, mou kolegyní, dobrý, bacha, doleva. Ano. Tak jsme hráli takovou jakoby dvojici mileneckou. A my jsme řekli, jo, že se nám to líbí, protože to mělo jako význam. A byli jsme úplně nazý. Takže my jsme leželi nazí a ona, že se k sobě jako takhle přitulíme a ona pak že vstane a vezme z kolíbky děťátko a takhle si ho položí mezi nás. No, takže jak se rozjela ta kamera, my jsme leželi nazí na té posteli a ona se přitulila, tak já jsem to samozřejmě, to zkoukneš během milisekundy, že? No a musel jsem to zastavit, řekl jsem stop. A ten Balaďa říká, jak stop, tady můžu říct stop jenom já. A říkám, no a já taky, župan, prosím. A říká, aha, pětkrát jsem to zastavil. No jasně, to prostě s tím jako... To je normální. Příroda je příroda. Ano. A jakmile prostě se dotkneš nahé, krásné ženské, která vedle tebe leží v posteli, no tak co to tělo udělá, že jo? Reaguje automaticky. Historka. Pětkrát jsem to zastavil. To jsem vždycky obdivoval, že když vidím ty americký Sharon Stone a tady tyhle různý ty scény, ty borci to musí mít těžký, ale je to prostě příroda, to asi myslím si, že tak to jsou rád, že jsi nám to trošku vysvětlil, nám nehercům. Takže to jsme probrali, ordinace, která doufám, že brzo začne. A
teď ještě k tvému osobnímu životu, jak to teďka máš? Máš přítelkyni, manželku? Ne, manželku, my jsme se vzali v roce 2018 v Chorvatsku na ostrově. Ty jsi čerstvě ženatý. No, 2 roky. Ano, no, ale... A jaký jsi manžel? Já počkej, jsem... teďka jste furt spolu, ne? No jsme pořád jako spolu. Jako 24-0. No jasně. Teda 24-7, tak. 24-0. No. Jste furt spolu? Jsme furt spolu. A ponorka? Ne, dobrý, jako občas, tam. Ano? Občas jako samozřejmě dojde k nějaké výměně názorů, ale je to chvilkový to je a já si myslím, že to je normální. Za hodinu dobrý. Takže no, nám je spolu dobře. No tak to rád slyším. Protože to já jsem většině v prdeli někde, že jo, když je normální stav, jasně. Tak ona je šťastná, že jsme doma vlastně teď spolu celý den, takže vaříme, chodíme se psem a takový ty manželský věci a je to jako pohoda. No. A Bára Štěpánová byl hostem před tebou a dotaz na tebe zněl od Báry, ano. Jestli si myslíš, že v tomhle období jde přežít bez kultury a sportu. Nebo celkově bez sportu a kultury, což si myslím, že má strašně moc věcí společných. Jo, vlastně vidíme to i teď, že vlastně nemáme nikdo práci, ani fotbalisti, ani herci. Hmm. Tak co si myslíš, jestli by se vůbec dalo přežít bez těchto dvou subjektů? No nedalo, je to prostě zoufalý. Zábava chybí. To je úplně v háji. A my co to i děláme, tak nám chybí jako prakticky, že ten sport je sport, že jo? Je to nouzový stav a je to katastrofální, protože jako samozřejmě, že bez toho, aby člověk, to furt vidím, jako bez vás herců se obejdem vždycky, hlavně jsou prodavači a tak, a není to pravda, protože ten člověk pochopitelně, každý z nás má v sobě nějakou vnitřní kulturu, někdo menší, někdo větší, a pochopitelně, že potřebuje vidět nějaký odraz nebo nějakou reakci na tu společnost, potřebuje vidět divadlo, protože ho to povznese, protože ho to třeba v něčem povzbudí, protože mu třeba některé věci dojdou v jeho osobním životě, proto lidi chodí do divadla. A já si myslím, že to je nezbytnost. Stejně jako je nezbytnost sport, protože bez sportu se prostě, já teda neumím žít, tady to jen doprava, je to absolutní jako věc, kterou potřebuju a vyžaduju, nejenom jako aktivní účastník, ale samozřejmě i jako divák, jako protože divák, to máš rád, prostě. Vidět vás, jako vy, kteří jste ve sportu něčeho dosáhli a vidět vaše výkony je prostě neuvěřitelný. Je to úžasná podívaná a člověk prostě je šťastný, že vidí takový výkony a takový který vy nám jako dáváte, ať už je fotbal, hokej, tenis, to je golf, že jo. Teď doufám, otevřou po Velikonocích golf, protože tam se nesrocují lidi. Tam by to mohlo být povolený, doufáme, že se to celkem bude uvolňovat, v tom můžeme opravdu jenom doufat. Tak já ti předávám Mercedes káru, tady je krásně vidět, ale pozor. To je Gčko. Přiznám se ti, že nevím, jestli je to Gčko, ale je to USBčko určitě. Je to fantastická věc, já to zvládnu i během toho řízení, protože já nevím, hodně jíš třeba, když jedeš, já třeba furt žeru. Já jsem tam málo, ale bojíš se, že by se to? No, mám strach. A dívej se, co to vlastně umí. Že to vlastně krmí. Takhle veme. Nekecej, to je USBčko. A dáš to tam takhle. Takže, to je krásný, Mercedes, ti předává Mercedes. To jo. Ti děkuju, Meďo. Je to taková vychytávka přímo společnosti Mercedes. No, ne, já to já ti samozřejmě děkuju za to, že jsi dorazil. To je jasný. Kamaráde, tak já ti moc děkuju za to, že jsi byl naším hostem. Já ti děkuju za pozvání, Petulko. Je to talk show, která se jmenuje Garáž plná hvězd. Hezky. Byl součástí toho, že vlastně mě se přezdívá Mercedes a když jsem přestoupil z Brna do Prahy, tak jsem šel za strašných milionů, desítky milionů peněz a já sám po sobě jsem pak v médiích řekl, že jsem Mercedes, který nevyjel z garáže. Jo, to je takže skvělý. Tenhle pořad mě vlastně umožnil vyjet Mercedesem konečně z garáže, ať jsem teda Mercedes nikdy extra nevlastnil. Takže je to velký dík, že jsi dorazil. Ale ještě třeba máme kousíček, ty jsi se narodil v Hustopeče, v Brně studoval. Ne, v Hodoníně jsem se narodil, v Hodoníně, ale v Hustopeči jsem žil, v Brně studoval. A ještě hrál i v Ostravě, v divadle. Pak jsem hrál v Hradišťku, v Olomouci, v Hradišťku, v Ostravě, ano. A v Praze. A tady doprava jsme tady. Nejhezčí holky a nejlepší město pro tebe?
No tak to je jako v republice. No. No Brno. Ty vole, strašně moc ti za tohle děkuju. To je samozřejmě. Protože není žádným tajemstvím, že já nejsem objektivní, já jsem prostě Brňák a tím to končí. Pavle, díky moc. Petulko, děkuju ti, díky za Géčko, čau. Takhle, Pavel Nečas, náš dnešní herec, host a herec, držíme ti palce. Zdravím vás, přátelé, ať se to všechno zlomí a ať už začneme žít zase normálně. Pavlíku, Peťo, díky moc. Měj se krásně, ahoj. Díky, čau. Bylo nám potěšením, ať se ti daří, čau. Dneska jdu ke Kubíčkovi, tak budu pozdravovat. Pozdravuj ho, Kubíčka, čau. Čau a díky, měj ahoj. Se krásně. Takže přátelé, to byl Pavel Nečas, můj další host v talk show Garáž plná hvězd. Ano, můžeme teďka jenom vidět, že Pavel se hnedka dezinfikuje. Takže Pavlovi děkujeme a já se na vás těším v dalším díle. Mějte se krásně, sledujte nás na sociálních sítích, mějte se krásně. Ahoj, Mercedes.